představení. Nedaleko za rohem jen kousíček, dnes si hraje s kamarády králíček. Pojďte! Už jdu! Kopni na mě, Flope! Ano! Je to pódium! Jo! Mohli bychom udělat představení! Ano! Můžeme uděláme představení! A dělat akrobacii a... Co je to akrobacie? To jsou kotrmelce a tak. Oh. Tak to já umím. A já umím tohle. Zaspívej radši písničku. Dobře. Tak ano, to já zpívání umím. Ti jde skvěle, Pando. Taky umím zpívat. Kloužeme se po duze. Ano, a já udělám balet. Ano. Budeme potřebovat diváky. My můžeme být vaši diváci, ano. Koko. Ale jste jen čtyři. To nestačí. A je. Už to mám. Posaďte se a dívejte se, duhové víly. Ty si sedni sem a ty zase sem. Jste naši diváci. Sednu si vedle tebe, Flope. Jsem nejstarší, takže jsem na řadě první. Tak já, protože jsem druhá nejstarší. A já nechci být poslední. Bingu, věděl jsi, že poslední části představení se říká finále? Aha. Přesně tak. A finále je moc důležité. Jak vzrušující. Ty děláš finále. Dělám finále. Jo. Tak pojďme dozadu. Dobře. Už jdeme. Tomuhle se říká zákulisí. Zákulisí. A tamhle je hlediště. Rychle, Bingu, začínáme. Dámy a pánové, vítejte na našem představení. Vystoupím já. Potřebuju hudbu. Já mám hudbu v telefonu. Tancování jde skvěle. Je, tamhle je Jilly a Foxy. Ahojky, Bingu. Jilly, já jsem tady. Bingu, Koko tancuje. No jo, tak promiň. Šlo jí to skvěle. A teď je na řadě Pando. Hurá! Spínkej, děťátko, zavři očka nakrátko. Andělci ti budou hrát, maminka. Na řadě ty, Sulo. Ano. A potom já. Dengo, dengo, deng, gala, ding, ding, ding. A teď Sula, která vám... Já! Budu dělat akro... Jakže to je? Akrobaci. No jasně. Akrobaci. Páni. Skvělé. Výborně, Sulo. Dobrá práce. Děkuji. A teď velké finále. Bing a jeho písnička Kloužeme se po duze. Tak pojď, Bingu. Jdeme na to. Do toho, Bingu. Do toho, Bingu. No tak, Bingu. Bingu. Co je to s Bingem a mám? Myslím, že se trochu stydí, Sulo. Trošičku. Doufám, že se vrátí. Jsi v pořádku, Bingu? Ne. Všichni se na mě dívají, Flope. No ano, protože se na tvou písničku těšíme. Bingu, my čekáme. Děláš finále. No, nemusíš zpívat, Bingu. Já bych chtěl zpívat, ale opravdu to nechci dělat jenom já sám. A co kdybych tam šel s tebou? Dobře. Jo? Tak pojďte. Tak, tady. Do toho, Bingu. Připraven, Bingu? Na, Bingu. Violet je skvělá zpěvačka. Může ti pomoct. Děkuju. Tak jo.
Krásná fialová a modrá. Už jdu, Bingu! Jo! Já taky! Krásná fialová a modrá, jasná, zelená a zářivá žlutá, tak jdou barvy po sobě, když loužeme se po duze. Sítě ohnali žalvou, červenou, máme červenou, máme hlavu na hlavou, tak jdou barvy po sobě, když loužeme se po duze. Jo! Výborně! Jo! Moje písnička se všem líbila, Flope. To ano. Dobrá práce, králičku. Dobrá práce, děti. Znovu. Dobrá práce, Bingo. Výborně. Udělali jsme představení v altánku. Všichni tam tleskali. A já jsem dělal finále. To je poslední část představení. Moc jsem se těšil. Jenomže pak se na mě všichni dívali. A já se začal stydět. Ale pak jsem se přestal stydět, protože mi pomohli moji kamarádi. Zaspívali jsme duhovou písničku a všem se nám moc líbila. Zpívání, to je Bingův svět. Jo! Jo! Mobilní telefon. Nedaleko za rohem jen kousíček, dnes si hraje s telefonem králíček. Děkuju, dobře. No tak hobity. Ahojky. Můžu si hrát s tvým telefonem, Flope? Tak jo. Děkuju. A co bys chtěl hrát? Hobityho salátovou hru, tu mám nejradši. No ano, ta je dobrá. Ahoj. Ahoj. Řekni něco salátu, Flope. Řekni něco salátu. Ahoj, saláte. Flope. Musíš jít blíž, Flope. No. A mluvit sem. To bylo ochlup. To bylo ochlup. S telefony musíš být opatrný, Bingu. Dobře, promiň. Řekni teď něco salátu. Ahoj, saláte. Ahoj, saláte. Tak, tady máš. Pojď pozdravit kuřecí minutku. A teď pozdravíme vrčící koš. Tak dobře, Bingu, teď vezmeme nahoru to prádlo. Ale my se salátem si chceme hrát s hopitým. Dobře, ale nezapomeň žádné vrn s telefonem. Hlupáčku, Flope, vrn dělám jen já s hopitým. Dobře. Pozdrav salát, hopitý. Pozdrav salát, hopitý. Ahoj, saláte. Ahoj, saláte. Pojď, hopitý, pojď, saláte. Pojď, hopitý. Žádné vrn s telefonem. Ty zůstaň tady, saláte. Ty zůstaň tady, saláte. Hopity, vrn. Hop, hop, hop. Ují, vrn. Saláte. Saláte, vrať se, saláte, ne, je rozbitý, ne. Pojď, Bingu, oběd. Pojď, hopity. Bingu? Jsi v pořádku, Bingu? Kde je můj telefon? Já to nevím. Ztratil jsem ho. Ztratil jsi ho? Mm-hmm. Dobře. Kde by mohl být? To nic, Bingu, o nic nejde. Prostě na něj zavolám a pak ho uslyšíme.
No, zdá se, že je v kuchyni. Aha, to je zvláštní. Co to? Co pak dělá tady, Bingu? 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 Já tady nejsem. No, ta dečka má rozhodně tvar jako Bing. Určitě to nejsi ty? Ne. Ne? Dobře. No, fajn. Salát pořád funguje, Bingu. Salát pořád funguje, Bingu. Jsi tam? Jsi tam? Ano. Ano. Zajímalo by mě kdo. Saláte, nevíš, kdo dal zajímalo telefon do koše? Saláte, nevíš, kdo dal telefon do koše? To jsem byl já. Chápu. Co se stalo, Bingu? Možná se ti uleví, když mi řekneš, co se stalo. Vzali jsme s Hopitem salát na zahradu. Aha. A udělali jsme vrn moc nízko. A telefon spadl na zem a rozbil se. Chápu. No, telefon a vrn, to k tobě moc nejde, viď? Ne. A protože byl rozbitý, dali jsme ho do koše. Nechtěl jsem ti o tom říct. Promiň, Flope. No, jsem rád, že jsi mi řekl pravdu, Bingu. Není dobré, když se musíš vystrašený schovávat pod dekou, že ne? Ne. Můžeš ho opravit, Flope? To nemůžu, Bingu. Asi ho budu muset vzít do obchodu. Možná mi ho opraví tam. Zítra tě necháme opravit telefon. Zítra tě necháme opravit telefon. A já u tebe nebudu dělat vrn. A já u tebe nebudu dělat vrn. To je dobře, králíčku Bingu. To je dobře, králíčku Bingu. Hrál jsem mluvící salát na Flopově telefonu. Na Flopově telefonu. Ale s telefonem nesmíte dělat vrn. Takže jsme ho dali na stůl. Jenomže prásk! Prásk! Spadl na zem a rozbil se. A tak jsme ho s Hopitem dali do koše. A bylo to těžké říct o tom Flopovi. A já se cítil tak moc špatně. I když něco rozbijete, musíte říct pravdu, aby Flop věděl, co se stalo. Přiznání pravdy. To je Bingův svět. A teď už nejsem smutný pod dekou. A teď už nejsem smutný pod dekou.